Takže čau lidi, já tady takhle jdu k sobě domů od kámoše, jo. A jo, jen tak jdu. Jo, žádný kámoše, kámoše nejdeš od kámoše. Nejdeš od kámoše. Skvěně se. Zavolejte policii. Žádný kámoše nejdeš. Lidi, dělá se to vidět, co mi děláte tady ten. Takže tohle video bude podle mě, takže se řežu. Ne, nebude to. Střihne. A tam vlastně nic nevidím, já tam nic nevidím. Tak jo lidi, taky radši na balkon. Ježišmarja, nech se to otevírá. Ježiš, jde otevřít. Hledě, jak se to otevírá. To takhle. Nazdar. Já tu madračku. Jo, je tu. Takže lidi, jak jde skákat z balkonu. Tak, připravuju se hodně. Tak já tady se připravím, to je docela výška. A já budu skákat takhle, jo? Já ti říkám, že to nemáš dělat. Už v pohodě. To je podle tebe. Rozhodně to není podle mě. Počkej. Ne, není to podle mě. Fakt to není podle mě. Ne, ještě ne. Divulgout, ten mobil je asi popraskaný, ale dobrý, že to... Kurva, jak spadl vedle. Fakt spadl vedle, ty vole. Jak žiješ? On nežije. To nechám, ty vole. Tak krásný to.